Já se jmenuji Michal Poňavič a pracuji v České geologické službě na odboru výzkumu nerostných surovin a surovinové politiky a dnes bych vás krátce seznámil s řešením projektu Horninové prostředí a nerostné suroviny. Ten můj příspěvek bude rozdělený na dvě části. V první části krátce pohovořím o projektu jako takovém a ve druhé části vám krátce nastíním řešení výzkumného tématu nerostné suroviny. Po mně vystoupí pan docent Grigar s přednáškou Poddolovaná území geohazardy, která je rovněž součástí tohoto velkého projektu. Hlavním cílem projektu je výzkum, sledování a vyhodnocování stavu horninového prostředí, přírodních zdrojů a geologických rizik a hlavně předávání těchto výsledků státní správě a odborné i laické veřejnosti. Období řešení projektu je od roku 2020 do konce roku 2026. Konzorcium je složeno z nejvýznamnějších geovědních institucí v České republice, kromě České geologické služby, která je hlavním řešitelem. Jsou spoluřešiteli Vysoká škola Báňská technická univerzita v Ostravě, Ústav struktury mechaniky hornin Akademie věd a privátní organizace GET SRO. Projekt je rozdělen, jak už jsem nastínil, do čtyř výzkumných témat. Prvním z nich jsou kritické suroviny nebo nerostné suroviny. Dalším tématem jsou podzemní vody v systému KRASu. Třetím tématem jsou geohazardy sesuvy. A čtvrtým tématem jsou geohazardy Poddolovaná území. Ty za chviličku uslyšíte v samostatném příspěvku. Možná, že se setkáme ještě s terminologií. Jednotlivá výzkumná témata jsou rozdělena podle potřeby do dílčích cílů, případně do aktivit. Kdybychom se k tomuto setkali, byste viděli. Vlastní řešení projektu Horninové prostředí a nerostné suroviny, na něm se podílí tedy kromě České geologické služby Vysoká škola Báňská a organizace GET. A vidíte, že kolektiv autorů je poměrně dost pestrý. Zabývá se tím celá řada specialistů. Je to mimořádně rozsáhlé téma a já jsem si velice dobře vědom toho, že hovořím k auditoriu, které není zvyklé na geologické termíny a podobné věci, čili budu povídat velice jaksi lehonce, abych vás příliš neotrávil. Proč je vlastně kladen takový důraz na nerostné suroviny? No protože bez nerostných surovin neexistuje žádný úspěch ekonomického rozvoje každého státu. To se týká samozřejmě nejenom stavebních surovin a palivo-energetických surovin, ale taky nerud a rudních surovin. A právě nerudy a rudy jsou většinou vnímány jako takzvané kritické suroviny. Co to jsou kritické suroviny? To jsou takové suroviny, které Evropa nebo evropské státy vnímají jaksi jako kritické ze dvou hledisek. Jednak je to ekonomický význam, to je ukazatel, který je na horizontální ose, a jednak je to riziko dodávky. My víme, nebo vy víte, že většina surovin se v Evropské unii netěží, většina surovin se dováží především z Číny, a to riziko dodávek dneska je poměrně dost zásadní faktor, který ovlivňuje v podstatě celé odvětví ložiskové geologie. Čili vidíte, že opravdu některé suroviny jsou mimořádně zásadní pro další rozvoj, jako jsou to třeba prvky vzácných zemin. Jiné suroviny, například jako zlato nebo měď nebo podobně, ty Evropská unie vnímá dneska ne jako kritické, ale jako strategické. Čili tam zase hrozí to, že někdy do budoucna se můžou stát kritickými. Z tohoto důvodu je potřeba těmto surovinám věnovat mimořádnou pozornost, sledovat, kde je na území Evropské unie, respektive každého státu máme, jaké máme možnosti, jaké jsou vlastně možnosti technologické úpravy těchto surovin, jaký je jejich potenciál do budoucna pro naše budoucí generace, jaká ložiska vlastně máme vytipovat, jaká máme chránit, aby zůstala například nezastavěná nebo aby byla stále k dispozici. To je vlastně hlavní cíl tady toho úkolu, tohoto projektu, té části nerostné suroviny. A jakými surovinami se v projektu tedy zabýváme? Jsou to vlastně tři zásadní kategorie. Jednak to jsou ty kritické suroviny, o kterých jsem mluvil, pak to jsou evropské suroviny strategické, to jsem taky naznačoval u toho zlata, a potom to jsou suroviny, které mají zásadní ekonomický význam pouze pro naše hospodářství. Co je hlavním úkolem projektu, to už jsem hovořil,
Když to rozdělím do 4 kategorií, tak je to tedy soustavná aktualizace dat, stále sledování změn vývoju v evropském kontextu nebo v celosvětovém kontextu. Druhým takovým tématem výzkumného tématu nerostné suroviny je identifikace a vyhodnocování nových výskytů kritických surovin. Je to vlastně něco jako prognózování, vytváření, vyhledávání nových objektů, jejich identifikace a návrhy na ochranu, ověřování základních technologií, úpravy těchto surovin a samozřejmě předávání těch výsledků státní správy nebo laické i odborné veřejnosti. Soustavná aktualizace dat pro celé území. Tady je na tom slajdu je situace, jak vypadala s kritickými a surovinami na území České republiky v roce 2020, když jsme projekt sestavovali. Vidíte, že pro jakoby seznamu všech surovin pro Českou republiku měl význam litium, fluorid, barit, grafit a wolfram. V roce 2023 ale došlo k rozšíření seznamu kritických surovin ze strany Evropské unie směrem k živcové surovině a k manganu, což se samozřejmě na území České republiky zásadním způsobem promítlo, protože Česká republika je jedním ze zásadních a důležitých producentů živcové suroviny v rámci nejenom Čech vlastně, ale i celé Evropské unie. A samozřejmě pokud bychom přidali ještě strategické suroviny evropské, kterými jsou v tomto případě měď a zlato, a nebo národní kritické suroviny, kterými by byla měď, uran a nikl, tak vlastně vidíte, jak je ta situace na území České republiky vlastně dost zásadní a dost nepřehledná. A jaké teda suroviny mají pro nás dneska význam? Tak z těch kritických surovin je to fluorid, grafit, litium, mangan, wolfram a živcové suroviny, naprosto zásadní, nepřekonatelný význam. Ze strategických surovin Evropské unie je to měď a nikl a z národních strategických surovin je to zlato a uran. Ničím jiným v podstatě se nemá asi cenu v současné situaci zabývat. Jak vlastně probíhá naše práce, jak vlastně, čemu se věnujeme v rámci prognózování nebo vyhledávání nových objektů, které můžou být dále technicky ověřovány? No, zabýváme se především třeba zlato, wolframovými surovinami, které většinou bývají vázány na historické revíry v Moldavsku, na kontaktu se středočeským plutonem. Geograficky si představte, to je oblast jižních Čech a části Plzeňského kraje. Sledujeme nově zjištěné výskyty mineralizací, například v okolí Nového Města pod Smrkem, zlatonosné zrudění na Šluknovsku, nebo kritické suroviny v ultrabazíkách v Chutínském metabezitovém komplexu na Havlíčkobrodku nebo v lateritech Křemže. Sledujeme taky vzácné prvky ve Skarnech v centrální části Krušných hor. A jaké metody vlastně používáme? Jednak je to tedy geochemická prospekce, kdy využíváme půdní metalometrii například pro identifikace zlatý mineralizace. Používáme šlichovou prospekci, tady jsem uvedl příklad třeba wolframového zrudění. Používáme ale také geofyzikální měření k upřesnění rozsahu mineralizovaných zón, magnetometrii, především geoelektriku. A nejnadějnější zjištěné anomálie potom ověřujeme technickými pracemi, protože ložiskový geolog je šťastný, když si může na surovinu sáhnout nebo nějakým způsobem s ní pracovat. Na tom slajdu je uveden příklad geochemické prospekce zlata. Lokalita je Lomec, je to v jihočeském kraji, nedaleko Vodňan. Na obou snímcích vidíte centrální části staré historické práce, staré dobývky z 12. a 13. století na primární zlato. My jsme udělali geochemické profily, kde jsme odebrali půdní vzorky. A já nevím, jestli víte nebo nevíte, ale zlato se v půdě stanovuje strašně obtížně. Nejenom, že to stanovení jako takový je příšerně drahý, ale zlato způsobuje něco, čemu říkáme nugget efekt. To znamená, že ve 20 vzorcích ho nenajdete a v jednom ano. Ve 20 vzorcích odebraných na jednom jediném bodu. Čili stanovení zlata jako takového je velice problematické, proto používáme
třeba geochemické diskriminanty. V tomto případě je to arzen, protože víme, že arzen doprovází zlatonosné zrudnění, takže když uděláme stanovení arzenu v půdách, můžeme odvodit, že tam může být i zvýšené zlato, přítomné zlato. Tady vidíte množství arzénu v půdách a z tohle to má vlastně radost jenom ložiskový geolog, nikdo jiný. Samozřejmě šlichová prospekce probíhá klasicky pomocí rangeovací pánve, ale často potřebujeme odebrat velkoobjemové vzorky, protože potřebujeme získat minerální paragenezi, to je soubor minerálů, kde se třeba ta daná surovina vyskytuje. Takže odebíráme třeba 3, 4, 5 nebo i 8 metrákové sedimenty, které se musí taky nějakým způsobem upravit. K tomu už používáme samozřejmě splavy a tak dál. No a nejnadějnější výskyty ověřujeme technickými pracemi. Tady jsou dva typy vrtných souprav. A co je výsledkem? No výsledkem je vymezení nových prognózních zdrojů, kritických surovin a odhad jejich zdrojů. Návrh na ochranu a evidenci. A další činnosti aplikovaného výzkumu? No ano, děláme. My jsme schvalovali metodiku identifikace akumulací strategických komodit a podmínek využitelnosti strategických nerostných surovin. Prvky, které jsou označeny černě, tak ta metodika řeší. A metodika definuje limitní ukazatele pro zájmové nerostné suroviny. Co to znamená? To znamená, že pro státní správu, pro úředníka, metodika je takovým návodem, který projekt má smysl podpořit, který projekt má smysl řešit, který výsledky průzkumu jsou relevantní nebo nejsou. Protože málo kdo ví, když přijde návrh na průzkumné práce, například na grafit, tak málo kdo dokáže posoudit, jak moc musí být grafitové polohy mocné, kolik grafitu musí v sobě obsahovat, aby vůbec ten průzkum byl relevantní. A tohle to přesně ta metodika dneska úředníkům říká, tohle to jim v podstatě slouží jako taková kuchařka. Čili metodika je hotová, schválená, je k dispozici, pracujeme s ní. Ověřování parametrů technologie úpravy nerostných surovin je jedním z dalších velkých pilířů celého toho tématu nerostné suroviny. Tady se zabýváme v podstatě třemi základními kategoriemi. Jednak je to grafit, pak to jsou ostatní kritické suroviny, které řešíme, čili zlato, wolfram, indium, prvky vzácných zemin, případně další suroviny. A třetím takovým tématičkem je získávání germánia z uhlí. Technologie úpravy grafitu, já už jsem tady o tom asi hovořil, posledně tady je zásadní věc. My například teďkom se nám podařilo formulovat patentovou přihlášku, která řeší úpravu grafitu pomocí hydrofilních polárních rozpouštědel, kdy dochází vlastně k oddělení jednotlivých grafitových vloček velice, velice snadno od sebe. Tyhle ty hydrofilní polární rozpouštědla jsou podléhají biologickému rozkladu, čili nepředstavují nějakou zásadní zátěž pro životní prostředí a zlevňují a urychlují proces úpravy surovin. Co se týče technologie úpravy ostatních kritických surovin, tady jsou uvedeny lokality, případně témata. Většina prací je dneska ve stavu nějakého rozpracování, něco bude končit patenty, něco bude končit pouze publikacemi, články, ze všeho budou samozřejmě zprávy, které budou nějakým způsobem říkat, jaké metody je možné pro úpravu té nebo konkrétní suroviny. Co se týče spalovacího procesu germánonosného uhlí, tak tady uvažujeme dva možné postupy. Jednak je to energetické využití uhlí a jednak je to bez energetického využití uhlí. Já samozřejmě nebudu zabíhat do detailu, protože to by bylo na samostatnou přednášku, případně na celý samostatný blog. Jaké jsou tedy dosavadní výsledky? Je to tedy ta schválená metodika, která hodnotí obsahy kritických surovin a jejich vlastnosti nebo vlastnosti ložisek. Pak jsou to mapy s odborným obsahem, jsou to různé publikace, část výsledků už byla publikována formou souhrnných závěrečných zpráv, nějaké bakalářské práce a tak dál. A stále pracujeme na patentovém řízení, na grafitu, to řízení probíhá. A tak. Já vám děkuji za pozornost a pokud budu vědět, tak odpovím rád dotazy.
Vidím první dotaz za rok 2022. Ročenka byla vydána, ano, je k dispozici na stránkách České geologické služby v sekci online publikace. Jak můžete takové kritické suroviny zachránit? No, my, jak jsem říkal na začátku, výhoda je, že my jsme vlastně odbor surovinové politiky. My vlastně promítáme naše výsledky výzkumu nejenom do závěrečných zpráv, ale rovnou do krajských surovinových koncepcí. Já jsem třeba autorem surovinové koncepce pro Jihočeský kraj, kde už třeba rovnou navrhujeme ochranu vybraných ložisek grafitu, tak aby tam si nemohl pan XY postavit prasečí chlívek, který by znemožnil vstup na ložisko. Takže takovýmhle způsobem ochrana ložisek ve smyslu horního zákona a ve smyslu legislativních možností České republiky. Tak vypadá to, že z publika nám už žádné další dotazy nepřišly. Mně přece jenom ještě jeden napadl, protože v jednom ze včerejších příspěvků zaznělo, že v podmínkách České republiky v současné době už nejsou povolovány nové kamenolomy. Jak je to ale třeba s těmi novými ložisky strategických surovin, když je objevíte, identifikujete? A jestli třeba řešíte i případné environmentální dopady té budoucí těžby? Ano, děkuji za dotaz. Já napřed odpovím na druhou část otázky. Pokud my nějakým způsobem identifikujeme, použiju termín ložisko, není to termín z legislativy, ale je to prostě nahromadění nerostu. Pokud my v rámci tohoto projektu identifikujeme ložisko, potom ta informace putuje dál, vytvoří se tady prognózní zdroj nějaké kategorie, buď to bude končit odhadem zdrojů, to znamená, kolik suroviny tam vlastně je na tom, a nebo bude jenom průmětem na povrch se signálem, hele, tady je nějaká surovina, která je podobná tamhle tomu ložisku, který známe a který těžíme, nebo který jsme těžili. To je informace pro někoho. Čili tyhle ty věci my jsme schopni vlastně chránit, ty jsme schopni nějakým způsobem dál předat. Co je dál? Dál vlastně přichází žádost o stanovení průzkumného území. Pokud se najde soukromý investor, nebo případně stát, který bude ochotný vložit investice do průzkumu ložiska, to znamená províc tam geofyziku, províc tam nějaký technický práce, na základě technických prací a kvality suroviny vypočítat zásoby, pak bude stanoveno výhradní ložisko suroviny a až bude stanoveno výhradní ložisko suroviny, pak se může ta organizace podat žádost o stanovení dobývacího prostoru, to se řeší procesem EIA a součástí toho procesu EIA je právě ochrana životního prostředí a zhodnocení vlivu na životní prostředí a na krajinu. Samozřejmě, nebudu zabíhat do detailu. Děkuju. Přece jenom nám ještě jeden dotaz přišel, ale tlačí nás čas, tak poprosím o rychlou odpověď. Řešíte ano. I možnosti vytěžování prvků z hald a vytěžených hlušin po jiných těžbách, například mangan? Ano, samozřejmě ano. Tohle problematika manganu, ta už si jede po své soukromé linii, ta má soukromého investora. Jestli myslíte chvaletický mangan, tak tam už je to samozřejmě vyřízený. Co se týče ostatních surovin, tak třeba od kaliště na Cínovci. Jo, zbytek po těžbě. Odkaliště třeba grafitové suroviny. My zjišťujeme, že vlastně dost grafitu ještě z toho odkaliště jsme schopni dostat zpátky a navíc jsme schopni tu bázi, ten materiál, který zbyde po vytážení grafitu, ještě zpracovat jiným způsobem, než třeba bylo vůbec uvažováno. Takže ano, Haldy, ano.